Guláš není dozajista potřeba představovat. Objevuje se na jídelnících českých domácností velmi pravidelně. Proč tedy neuspořádat takzvaný Guláš Fest? Tak v letošním roce jsme na druhém ročníku Guláš Festu. Evidentně je o něj daleko větší zájem než v loňském roce. Proti loňskému roku, kde nám tady soutěžilo 5 týmů, máme letos 13 týmů. My už jsme to pořádali vlastně loni poprvé. Letos jsme to vyšperkovali, jenom doplnili a napravili to, co bylo loni špatně. Chutnala jsem guláš, ale prozatím jenom ten, které tady mají hospody, to jsou nesoutěžní a já dokonce mám letos soutěžní tým jako manžela se švagrem, tak věřím, že se jim podaří být někde na prvních místech. Ne, to je legrace, samozřejmě děláme to z recese, aby jsme se pobavili. V prvním srpnovém víkendu se vše uskutečnilo v Hlučíně. Návštěvníci vše mohli spojit se zábavou, ale i ozvláštněním víkendového obědu. My jsme loni měli jakoby v uvozovkách první ročník, těch soutěžících týmů jsme tam neměli moc, nějaké chybičky loni byly a právě proto jsme rádi, že se nám i letos přihlásilo tolik týmů, jako máme, dokonce už pak jsme to museli jakoby brzdit, protože jsme říkali 13 týmů už je dost. A limitovali jsme to trošičku, ale evidentní prostě, že guláše táhnou, lidi se baví, jedí, chodí, týmy, které stojí za mnou, urputně vaří. Moc hezké. Na této akci se od 11. hodiny totiž prodávala nesoutěžní várka guláše. Samozřejmě ten dnešní den nejsou jenom ty soutěžní týmy, které tady vaří guláše, ale po mé levé ruce tady vlastně se nachází ještě stánky místních restaurací a hospod, které taky navařili guláše a vlastně od nějaké dopolední hodiny je prodávají. Guláš vznikal přímo na místě. Diváci tak mohli již před ochutnáním poškádlit své chuťové buňky krásnou vůní. Týmy byly velmi sdílné, když však přišlo na odtajnění receptu, nechtěli se s námi podělit a raději všechny pozvali na ochutnávku. Tento žaholecký guláš je samozřejmě kanči a na víně, takže čisté víno, ani kapka vody a kančí maso. Všechno, co jsme doma našli, to je taková směs. Tak, že jsme tam dali maso, ať si lidi pochutnají. Máme rádi hodně šťavičky, uvidíme, co se vyvaří a potom jsou tajné ingredience, které nemůžeme nikomu říct. Ano, dali jsme tam několik tajných ingrediencí. A ty jsou tak tajné. A ty jsou tak tajné, že se nesmí otajnit. To je prostě co. Nesmí říkat tajné. Co je tajné, je tajné. Sami ani nevíme co. Odpoledne pak probíhal kulturní program, kde došlo nejen k vyhodnocení toho nejchutnějšího guláše, ale představili se také různé country kapely. Nejlepší guláš nakonec měl tým obsahující Aleše Boturného, Kamila Polácha a Aleše Bartáka. Za kreativitu nakonec dostal zvláštní cenu tým z Lesa Řáholce. Samozřejmě kromě toho, že bych rád poděkoval všem těm členům těch soutěžních týmů, tak bych rád poděkoval právě i všem těm restauracím a hospodám, ať je to ta hospoda nebo Hlučínská pivnice Ubětky, ať je to hospoda 56, nebo restaurace Laguna, které právě pro ten dnešní den ty guláše navařili. Z Hlučína Markéta Plačková.